Už. To se pak svítěj hodiny. Já jsem říkal, Pičus to taky říká, že chybí závěr. Vítěj, jak to musí jít. Ty to Pičus říká, že chybí závěr. Já jsem taky říkal. A no. Najednou pak, a pak něco kamera? Vypadlo. Jo, jde. Že by to tam jako člověk také dal. A pak když jsme to vyndali, tak něco vypadlo a už nevím co. Tady ten plíšek, to, tady ten závěr, ale jo, bez nejde hlavy, to sami jde dát. No to je furt mimo. Ale na mě tak, abych to nikdy ne... No, nejde to tam, já tamhle nedám prst. Jsem na to... Já to udělám z ruky. Takhle to udělají z ruky a pak si s tím hraje, kdo chce, vole. Přesně. Ať si to tady pak udělá, kdo chce, vole. Jsou, no. Nemorduj to, sed na to. Já bych to tam dostal, ještě kousek bych potřeboval, já už to viděl. Ty bych to potřeboval přetočit, viděl, jak to nesem? No. No. Ale... Ale to si, nemorduj to, vysel se na to, až ti to tu někdo dá do kuchy. Jo. Musíš to tady hlídat takhle. Když to natáčíš takhle. Co je tohle? To je náhradní nabíječko. Co? Kusy. Můžeš jít nahoru, já ti to tam dám. Jo, já mu to říkám. Hej! Natoč, natoč to. Viděl jsi to? Ne, ale Nečíkám na konci za sebe bitka jako minulý zápas. Minulý jutka Tu šučuješ na mobilu.
Co tam Dave? Kam? Já vůbec skoro netočím ničeho. Je to furt to. Víc to tam. Tak dobrý. Teď už to drž, ať to nespadne. Musíš držet, nebo si to můžu dát takhle do toho. Takhle tam jste všechny prostě. Tak já to budu tak. No tak jsem to měl já. Tak je to dobrý. No tak takhle to vyhodil. Já taky vole. Já měl 20 a... Kdo? Já no. To jo vole. No. Naše pětka. Outside. Okay.
Kdo jako se dostal? Jo, tak byl z Baníku, ale já myslím, že... Tam jsme hnedka byl skoro do Baníku. A on nám trénoval třeba 70 minut. To jsou karty tohle, jasný. No, tak tam měla být červená v tom případě. Ne, ta, tam byla být v červená, tamhle to jo. No, tamhle měla být červená, jak nás nosil. Ale tam máme v tom prostě oboj. Máme, ale... Vyvyšení tam máme pravidla fotbalu, že jo? Jo. Ale mladší žáky. Tam jsou starší. Já ti říkám, že tam půjde na pivo, na malý, vole. Když dá bylo a vole. Hej, to se to myslím, vole, že půjde na malý. Vladíku, pojď toho rozlejbat! Ty vole! Škoda. Ty vole! Já ti řeknu, ale ještě, ha, hej, ještě, já ti to řeknu. 30 minut ještě. Jedna. Hezky! Dobře!
mít ruce, nohy, pojď, Vláďo. Já ji zabiju. Pane, pojď blíž k ní, pane. Silu nám pohledí. Nevidím, protože tady je to vyhracené. Tady je to vyhracené. A ona taká tam je dole. No prostě tam je ten barvý brouk. Brouzky, no. Broker! To byl Andrea. Jo, to byl Andrea. Ano! To je taký, že tady je kámo, teď tě podržuje Jirka, vole. A teď je Jirka ve stresu. Jirko, je to bolí tam, že... Já vem, kvůli zádu. Ne, ne, vole. Jirk na tak hodně... Hodně měl se tak nějak... Hej, Patriku, půjdeš sem. Půjdeš sem. No. Kamu, ale nedrží to. Musíš se hodně pohybovat. Já ti to pohybovat. Takhle. A proč to nedrží okra? A kam dáš? Hej, se toho balónu ani nedotkne. Oni byste potáhli ani mu dáhli, že se na balónu vůbec. Dobrá, nevím. Ale on už jednu má, to je ten, jak se s tím popral. A on mi dal žádnou. No jasný, bez karty. Kámo, to je tak podplacený. To máš tu ženu, ty to nemůžeš. Víš, já jsem taky nemohl to zvolit. Dej mu kartu! Kámo, to je tak podplacený. Jo,
Dobře! No, tak to má to štívat. Ty vole, je to všechno, nebo cení na míči! Čapo, čapo, klid! A ještě sedí na míči! Klid, čapo! Jo, on sedí na tom míči! On dělal, on takhle seděl a dělal. Byl šišopej, byl on dám. Hej, hej, jestli ten balon, Joňo, jestli ten balon bude šišatý, tak bude šišatá jeho hlava. Má to víc, vole. Hej, hej, 69, nebyl jsem daleko. To ne, ano, týká docela pomalu. To je dobře. On se modlí, tam modlí. Protože nechci, aby nepadl gol. Dobrá. Aby to se pan Mrda pustilovat.
Já to vím, ale...